Hello guys, zdravím vás u mého nového videa. A dneska bych vám chtěl popřát šťastné a veselé Vánoce. Hlavně ať dostanete pod stromeček, co jste si přáli. A přeju vám štěstí do nového roku 2017. A doufám, že i příští rok zůstanete se mnou a já zůstanu s vámi. Protože YouTube mi baví strašně moc a budu ho dělat tak dlouho, dokud budu živej, tak budu dělat furt YouTube. Mě to nehorázně baví a jsem rád, že jste se mnou. Já si pamatuju rok od založení mého, no ono už to bude skoro dva. Ono už je to skoro dva roky, co jsem založil YouTube kanál můj a mám tam 128 odběratelů asi, což vám strašně moc děkuju. Někdy je to v období, kde ty odběratele jako jdou pomalu, někdy klesají, ale někdy je to v období, kde to úplně nehorázně stoupá. Což vám moc děkuji. Strašně moc si toho vážím. A po Vánocích nevím, jestli budou nějaký jako videa, ale nějaký herní, jo. Já plánuju možná natáčet World of Warcraft, pokud ho neznáte, tak je to docela dobrá hra. Toho plánuju taky natáčet, potom plánuju taky natáčet. No, já už jsem to natáčel, ale chci zase rozjet zase sérii Skate 3, protože ta má taky docela dobrý ohlasy, když se kouknu na můj tady analytik, nebo jak se to jmenuje, já nevím, prostě ty statistiky na YouTube, tak je to taky úspěšný a asi tak, no. Tak já vám ještě jednou teda popřeju všechno nejlepší k těm Vánocům, ať dostanete pod strom, co jste si přáli a tak. Samozřejmě jste si přáli nový video, že jo, tak tady ho máte. jo. No a takovýhle, takže já myslím, že už bych to mohl pomálu jakože ukončit, ať taky jako máte. A taky můžete rozbalovat ty dárky. Takže jo, pokud by se ti líbil můj proslov, nebo to moje přání, tak bych určitě byl rád za lajky. A pokud bys chtěl vidět další videa, tak můžeš dát odběr. A pokud nějaký nováček, tak bys taky mohl dát odběr. Děkuji moc. Uvidíme se po prázdninách, po Vánocích a možná ještě natočím nějaký speciál, nějaký silvestrovský a tak no. Takže se mějte a užívejte Vánoce. Přece Vánoce si musíte užít hezky v klidu. Hezky třeba u YouTube, prostě klídek, pohodka. A chillovat a potom večer si dát řízek. To zase tady budu sedět 2 hodiny u toho stolu. Napište do komentářů, kdo dělá ten zvyk, že celý den nejí. A pak prostě večer se strašně nacpe. Napište to schválně do komentářů, mě by to vážně zajímalo, kdo dodržuje, že celý den nejí a potom večer se úplně nehorázně přežere. S prominutím přežere a tak no. Takže se mějte. A hlavně užívejte. Hey!
Christmas.